Mnozí to předpovídali a teď se to potvrdilo. Největší nadějí tohohle roku je a bude zpěvák Sam Smith. Vyhrál totiž zajímavou anketu BBC Sound, kde hudební odborníci na slovo vzatí hledají interpreta, od kterého máme v daný rok nejvíc čekat. A jak už jsme řekli, letos je to Sam Smith.